Rein in das offene Bad. Aha. Ale tamhle vzadu je nějaký dobrý týpek. Dobrá technika. Jak se cítíš? Tak pojď náš ještě 12. Jo, pojď. A? Co dál? Ne. Půl masť. Jedem. No, hlavně tam pořádně navalit. Rambo, nelez tam ty piče. Rambo, vypadni. Rambo. Pojď se. Pojď, nebo tě zabije. Běž. Už je pryč, samozřejmě. To je ono. Slyším, jak se ti roztahuje hrudník, pojď. Podívejme se na crossfitera. Trénink koitu. Zdravím všechny fans. Jo, přesně. A nuda. Ha ha.